Otcem, já tě opíchám! Opíchám tě! Dozadu ne, zezadu ne! Ahoj, mě dítá, mé jméno je Buk a společně s Fénixem vás vítáme u dalšího random gameplaye. Dnes se pojáme na hru Terraria, určitě ji znáte, takže vrhneme se přímo do akce. Fénix, mi lezou po zdech normálně. Co se pavou si, vole? To je oblíbení. Skurvy, jsi hnusný. Pojďte tady nahoře toho spíš. Všichni dělají zvuky, tyve. Tyhle těch tady je jak na stranu. To říkám. Mrtě. Tohle bosse právě padá Crimson Orb, který potřebujeme. O, počkej, já ho chci rozbít. Moment. No, víš. Krumpáče? Ne. O. No, ještě jich potřebujeme víc, to je jak ten, jak i trval se volá. Jo, jasný. Prostě něco se děje. Screams echo around you. No, počkej, tady rozsekám poslední. Jo, máš. Čekaj nahoře. Okay. Yeah. Brain of culture is a vulcan. Au, úplně střílí, pomož mi. Kde seš? Dole, vole. Dole. Oh. Oh. Dobrý. Mazek! Čeho jsme si dělali na tu plošinku vůbec? Abych se tam dostal, že jo? No, teď už můžeme za chvilku. Wow. Oh. Rozbili jsme obří mozek. Čeho se mi z toho padlo? Tohle to plus... Tohle to. Ne, takhle. Ty ukážu nahoře. Yeah. Čum. Až tady přijde nějaký ten blbec. A vypnu spidera. Jo. LOL. Mozky. Ty čážíš mozky. Hovno mozky, vole. Obláčkový mozky. To je hrvatej déšť, vole. Jdu nahoru tam urva to kripla. Teda je to úplně na hovno. Taky sám. Jdu ubytovat dalšího toho merchanta, co přišel. Ale to byl travel merchant, vole. Co si jste, jo? Počkej, arms dealer. Pojď sem, ještě něco mi padlo, na. Počkej, valím nahoru. Ne, pojď sem, vole. Hej, ty vole, pojď sem. A honem. Venku chčí je. Au. Jdeš ke mně nebo ne, vole? Ne, hnedka jsem na tebou. Protože já tady mám asi 10... těch srdcí u sebe, vole. No tak to se vrátím ještě, že jo. I'll be back. Yeah. Ah. Viděl jsi s tím Schwarzeneggerem, jak se nechal na masko, na jo, masko. Jo, viděl jsem. Lidi se mohli posrat. To ano. Housing? Pojď, dealere. Pojď ti retarde. Oh. Počkej! Wait for me! Nemáš odcházet. Co jsi tady? Já přeši, jak jsem tady portnout. Tak se portovat nejde, vole. Tam je to bez toho potion teda. No, však já mám ten potion. Tak se portnu. Oh. Jež zmáčkni M, vole, a no. Pojď ke mně. Prostě na mě klikni jenom. A piču. Protože nemáš ten potion, vole. Mám ho tady. Máš ho v ruce aspoň? Aha, tady call potion. Jo, tak to je to jsem nechtěl. Dobrý, tak jsem už... Mám pro tebe masku, vole. Cool. Jo, můžeš se portnout, ale už je pozdě. Ten furt něco pobíhá, ty vole. Tak. No a jdu za tebou. Triáda. Kurva, kudy jsi sem šlo, vole? Kde máš mapu, ne, vole? Jo, no, já jsem vypnul, milé, vole. Mini shark, to chci, kde mám goldy. Jo, ty chceš mini shark, to si počkáš, vole, ono ještě mega shark potom, víš? Já chci mini. Mega shark je govnum, vole, mini shark dává prdlej damage. To je jedno, jde o princip. Já zkusím zničit teďkon ten. Jo, pořád to nejde, ten oltář.
Mě to kouslo. Blinkroot Planter Box. Asi udělám ty vole... Nic, nekupuj vole. Kolde budeš něco kupovat vole. Já si udělám zahrádku, na nějakou trávu. Ne, moje hvězda! Oh. Oh, už mám quest, mám chytit Big Bang Fish, ve. Takže tučňáčí rybu, která se chytá v tundře. Jo, koukám na to, taky mám. No, to je první quest, ve. Hustý. A kolik to mám ještě? Eh? Odsem, já tě opíchám! Opíchám tě! Dozadu ne, zezadu ne! Máš říkám, než začne nos, připrav se nahoře. Ano pane, ano pane, ano, ano. A zabijím ho jenom Jojama. Dal jsem ti Jojo, tak ho zabijím jenom Jojama. Jojo jsem na doma. Tak ty ho budeš muset zabít v tom případě... Čím ho budeš zabít? Ne, to je moc OP zbraň. To je moc OP? Budeš ho muset zabít... Tímhle. Upíchám ho. Jo, tím, dobře. Jo, tím, řekl jsi o to. Jestli budu umírat, tak uvidíš. A rovno to můžeš natáčet. Pích, pích. Už? Ne, ještě není noc. Pích, pích, už? Sleduj ten napravo. Ty rare creatures a ten creature count. No. No, tak počkej, až je vyvolám. Dělej, dětku! Dělej! Tě ujojuju k smrti, vole. Oh, po celém pojď! To co mu dávám za damage, ty vole? Úplně luxusní damage, vole. To že mu docela dává. Obě, já to píchám. No, doslova. Jo. Pre easy boss, já už jsem skoro mrtvej, vole. Takže není tak, kde špích. A nebyle. Au. Ještě bych mohl... Ah, dobrý, tady na háčku. Co? Nejdřív se většinou sundávají ruce, protože pak je z toho víc roku. Aha. No, tak to dřív bylo, teď už koukám, že z těch rukou nepadá ani hovno, vole. OK, tak to bylo nubácký. No, ne, tam nechaj, pojď se mnou. Ještě ne. Some with me. Cože? Some with me. The fuck? No some with me. Jo, aha. Lol. Tam nejdem? Ne. Proč? Už mi trošku, vole, já nemám. Jo, ne. Mám, dobrý. Tybu. Trrrr. A co hledáme teďka? No už to našel. Tohle? No. Co to je? To je vchod to dungeonu? Jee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 e
nebo takhle. A čemu to tady je teda? Nevím. Nevím. Jako do podzemí. Hluboko, hluboko, hluboko. Truhla! Pančkej, potřebuji otevřít. A do piče, to je ninja, vole. A řekni, proč se sem nedostane achieve, ty vole. Nevím. Už jí máš, nebo ještě ne? No nemám. Já nevím, co tě retard, vole. Čumím, co mám, čumím, co mám, čumím, co mám, čumím, co mám. A mám dvě styky. Plesk? Viděl jsi to, viděl jsi to, viděl jsi to, viděl jsi to? Ne. Kokote, jsi tady položil listí, vole. Jdeme, ukážu, pojď nahoru. No. Jakože úplně nahoru, jo? Jo. Pojď nahoru. Trnt. Trnt. Ups. Jsi nějaký moc rychlej. Dobrý. Good, jsem nahoře. Jsi rychle jenom požívám ten Ivy, vole. Co to je za megastrom, ty ve? Ten dobrý, co? Cool. Dobrý, přijel jsem ho. Celý. To je dobrý, víš. Přejel jsi strom, jo? Přejel jsem ho, ano.
Dobra, jak můžu získat toto? To listí, já potřebuji listí, chápeš to? Teď jsme už na konci. No, dobrý, tak pojď. Kam? Jdeme do dungeonu. Dobrý, a můžu říct, že tam to je zase hard, jo, vole, že tam budeš umírat. O, to se mě překvapuje. Jako novinku nemáš? Jo. No. I když pro tebe vlastně ne. Juuu! Konečně! Co to máš, ty vole? Čum? Konečně budu v suchu. To byl deštík. To si mě štíkem podám si úplně strašně pomalu, vole, to je luxus. Já mám taky, v truhle, no měl jsem. Což tak je... se ukáž hrdino. Se podívej, jo. Vidíš? To je naloženo, co? Tak. Ty jsi nakladač, vole. Golden key, oh. Jo, tak ten si schovej. No to si píš, že se ho schovám. Bude mi potřebovat asi tak 1000. Jestli to je všechno z tohohle dungeonu. Jo, tak to je dobrý. To je pohoda, easy. Easy. Ale čekám, když... Počkej, na mě do prdele, já nemám torčky, ty ho nepochopíš. Já jen čekám, když šlapnu nějaký tlačítko, co, nebo něco mě zavalí. To tady nahoře není, to až dole. Aha, dík. Jo. Yeah. Cool. Hele. Já prskouvám poličky. Jej. Au, au, pícha. O, oh, ty krávo. Ty krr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 
mám tohleto. Já mám tohle. Já máš Muramasu, nice. No. Nevím co to je, ale mám to. Meč, se který nemusíš klikat, který chceš jenom držet. No, tak přesně to mám, no. A tady, tady další, tady, ta. No, a na to potřebuješ Crimson Creech. No, tak to asi nemáme, co? My teď věřím, že bychom ukradli? To my jsme však skvělí, že jo? A zelený. Living key. Tak ten asi taky nemáme. Tohle taky nemáme, musíme zabít monstra tady, jo. Au, to se píchlo. Je. Yeah. Pojď sem. Au. Tady vidím plý hovno. Ty krávo, to co bylo? Co? Velká rotující koule. No, bachání. Au, teď mě mám zabila. Bone. Je další. O. Oh. To mi vypadá drsně, ten slime. Ja, konečně. Máme merchanta tady jednoho. Jakýho? Hele, klíček. No tady je merchant, čum. Počkej, mám klíček. Ty vole. A tady, tady můžeme najít ještě jednoho goblinu. Ale to myslím, že se nachází až potom. Oh. Au, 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 au. Taky umíráš? Ne. A já do piči. Kurva, nechte mě bejt hovada zasraný, vole. Nezajímáte mě. Mám klíček, nemám klíček. Já jsem měl klíček někde. Kam jsi šel pát klíček? Myslím, že jsem dobrý, mám klíček. Aha, tak asi nemám, no. Mám handgun, ty vole, handgun. The fuck? Handgun fakt nechci, ale ty vole. Oh! To je, vole. Umírám. Jak moc? Víš, máš tam zabije HP, ček, ty vole. Ale mě mrdlo normálně, kdyby si to tady všecko bylo. Kde seš, ty vole? Z těch velkých fialových slimů padají ty klíče, jo? Hlavně. Jo, no. Ty pičo, co to je? Pojď ke mně! Jaká nová to... věc, ty vole. Nějaký dvě nový, no jedna nová věc, ale jsou tady dvě. Jdeš u mě? No, ty vole, drž hubu, vole, umírám. A neumíráš, když máš 18 HP. Ale je jich tady hodně, takže umírám. Měl jsem 19, jsem tak by the way. Kde jsi ty vole? Jsi dílně, na H. Jo, na hovno to je, to máš pravdu. Vidíš to? No. Ty knihoviny, nebo ty knížky. No. Na to, když klikneš, že dostaneš buff na víc těch, na víc minionů. To je fajné. Aha. Uh-oh. To není správný čas, kdyby tady měla být army. Hmm? Já mám dva pavouky, jdem, pojď.
To je jako je dobře? Cože je dobře? Jako, že máš to? Že máš dva pavouky? To je dobře, no. Proč? Protože to jsou minioni, kteří dávají větší damage než ty, ty vole. Ne, ne. Máš klidič? Nemám. Ty kokot, vole. Myslel jsem, že mám, ale nemám. Co jednoduchý tady, ty vole. Já mám to, že jsi měl jednu dobu 10 HPček, tak to jo. Že jo. Pohoda. Kurva, tak vyskoč ty hovado. A je tady. Jo, no. Armáda spásy. Armáda spásy, tak hovado, jo. No ne, to bychom ničili dva dny, jdem. Au. Co je, takže doprava můžeme jít. Ne, jdeme nahoru, protože tady máme goblin army, vole. Klíček. Jdeme nahoru. Mám klíček, vole. Potom ho využiješ. Teďka si ho využiju. Creeper, co se zase odemknul, vole, nějakou kokotinu určitě. Neboj. Jsem užitečný věci. Dynamit mám. Takže kokotina. Dva goldy. To je hodně, když mám 100 platiny, vole. A poťák, že můžu chodit po vodě, jej. Za jeden golden key, si děláš kli, ne? A nějaké, ještě nějaká, nevím co to je. Ještě nějaká věc, divná, počkej, kde to mám? Jo, tohle. No, kvůli tobě ta gold, a ta goblin army je v prdeli, vole. Není, je tady. No není tady. Je, já jsem teďka doma, vole, a i tady, ty vole! Aha, ty jsi doma. Okej, okay, I'm home. Až jsem mi to začalo mají kousat všecko. Dobrý. Ty vole, těch tu je jak hoven. Wow. Goblin army! Jo, truhla. To je truhla. Vlastně? A jo. Must have. Zabitu chňapadlo. Jdem na to. No ale počkej, zabijem tohohle rovnou, když je nad tím. No, a nebe spadne. Lol. Zkus mi říct, že jde z levý strany. A do prdele. A kurva, čus. Asi máme problém. Jak to, že nemá žemr, jak jako nemá žemr. Jo, nedám dole. Nech mi ho, nech mi ho, nech mi ho, hele, máme stronky na stronky na to destroy demon altars. Good. A jako, máme ještě další 4, co kdybychom si dali round 2? Jako můžem, no ale... Nejdřív uděláme tu plošinku radši sem, vole. No já bych možná ještě na druhou stranu spíš. No jo, ale podle toho jak se povede, že jo? Nic. Your world being blessed with paladu. Dobrý. Mithril, jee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 e
Takových věcí tady, o. Dobrá. Jo, jinak já jsem si za kamerou našel tohleto. Co to je, ty vole? Ty máš polka, mám piráta. Běhající úchyl za tebou, ty vole. Teďka tady jsou dva, ty vole. Umí i lítat, čum. Je, ty vole, dva lítající úchylové, no tak to bude prdě. Čum, jak tady hodil to hovno, Ty vole, on to ještě sere. No tak to je píčus. Počkej, zakra, musím se dát ještě ty křídla, mám je tady taky, protože je připravený ten Ty píčus si vole, to za... Čum. Pěkný, dík. No, jako to, pak tě tam dám. Ty vole, to se pojď uklízet po něm, vole. Už to zahnilo, vole, to je pohoda. Jo, zahnilo.